Vážení přátelé, dámy a pánové, vítám vás v mém pořadu Čau lidi. A uplynulý týden byl plný událostí a největší událost byla nová kampaň Hnutí ANO, kde nevystupují politici, ale vy občané, vy stateční občané, protože přihlásit se k našemu hnutí nebo k Babišovi není jednoduché. A byla to trefa do černého, všichni o tom mluvili, Twitter, naši hejtři, provládní média, všichni to kritizovali a my vám za to děkujeme, protože čím více o tom mluví, tím je to skvělý. A těch komentářů, které jsem dostal, je bezpočet a byly úžasné, moc vám za to děkuji. A hlavně, co mě zaujalo, je, že další z vás se hlásí, tady píše jeden pán, ano, za Babiše bylo líp a určitě bych to chtěl dát vědět prostřednictvím billboardu. Takže další spoluobčané se hlásí k tomu, aby vyjadřili svůj názor ty kampani. Takže ty, kteří máte zájem, prosím vás, napište mi na předseda@ ano, bude líp. Uveďte své jméno, odkud jste, mobil a pokud máte i profil na Facebooku, krátký neformální životopis. No a my vás budeme kontaktovat a zkrátka 16. května vyjíždím s obytňákem za váma a pokud budete někde po trase, tak rádi za vámi přijdeme, domluvíme se a vy, kteří jste stateční a nebojíte se, budete na těch billboardech. Já vám za to moc děkuju. Minulý týden byla sněmovna a já jsem byl nezvykle aktivní. Ano, v minulosti jsem mluvil o žvanírně. Já jsem vystupoval nejdřív 3,5 hodiny, potom 4 hodiny a potom hodinu. Ale nebylo to žvanírna, mluvil jsem k věci. Ano, a vy dobře víte, že pro mě vždycky byla priorita zdravotnictví. Za naší vlády jsme navýšili peníze do zdravotnictví o 228 miliard. A výdaje na zdravotnictví byly 550 miliard. A taky se tam četl tenhle prospekt, který mi leží na srdci. Vy dobře víte, že 2 roky covidu jsme bojovali za to, aby jsme ochránili vaše životy. A teď jsem měl připraven projekt Národní boj proti rakovině a tenhle úžasný prospekt. Prosím vás, pokud jste ho nečetli, skutečně si ho pečlivě přečtete. Může vám zachránit život. Je to o prevenci. Je to o tom, že bohužel u nás ročně zemře na rakovinu 27 tisíc lidí. Některé média si z toho dělali srandu, ale není to sranda. A rakovinou onemocní každý den 200 našich občanů a zemře 75 lidí denně. A není na to očkování. Ano, jediné očkování je na HPV vir, takže všechno je tady napsáno. Určitě si to můžete dohledat na stránkách. A já jsem chtěl, aby to pojišťovny vám dodali zdarma. Takže si to vyhledejte a choďte často na prevenci. Zachrání vám to život. Já vám za to moc děkuju. Takže v té sněmovně samozřejmě to bylo o zdravotnictví. No a tento týden bude další mimořádná schůze, kde budeme mluvit o tom, proč jsme závislí na potravinách, co všechno předchozí vlády od revoluce pokazily na zemědělství. Určitě víte, že strategie této vlády je lhát a přisvojovat si naši práci. Takže oni opakovaně lžou o zadlužení, máme jedno z nejnižších zadlužení, o inflaci, o biosložce, o Green Dealu. A to jsou postupně takové kampaně, které jedou většina provládních médií a jejich bezpočet. A teď je na stole plyn. Takže stávající garnitura se snaží nás obvinit, že jsme se nevěnovali energetické bezpečnosti. A já se teda ptám, jak jsme se jim měli věnovat, když za ODS a ČSSD jste všechno zprivatizovali. ODS, kuponová privatizace, všechno je pryč. Voda, elektřina, i v ČEZu je minoritní akcionář. A jak to bylo s plynem? No, s plynem to bylo tak, že Transgas vláda Miloše Zemana prodala v roce 2002
německé firmě RWE. A bylo by potřeba vědět, že komu dneska vlastně patří rafinerie. Rafinerie patří polské státní společnosti, české rafinerie. Komu patří distribuce plynu v Čechách? 40% patří Innogy, která patří maďarské státní firmě, takže maďarskému státu. Takže o čem vlastně mluví tato vláda? A proto jsem říkal, že oni můžou ovlivnit akurát ráno barvu košile a kravaty. Protože o té ropě do českých rafinerií bude rozhodovat Moravěcky. O plynu do Innogy 40% českého trhu bude rozhodovat maďarská firma, tudíž Viktor Orbán. A o čem může rozhodovat tato vláda? No tak to je otázka. Vždyť nemají žádný plán. Jak to bylo s ruským plynem? Toto je fotka z 8. listopadu 2011. Tady je šťastná Angela Merklová, je tady ruský prezident Medvěděv, je tady francouzský premiér Fillon a nizozemský premiér Rutte, komisař pro energetiku. Všichni slaví otevření plynovodu Nord Stream 1 v listopadu. Jak to bylo s tou plynovou krizí, když premiér Topolánek měl na starosti Evropu? No všichni přece stále mluvili, jakým způsobem dostat ten ruský plyn do Evropy. Takže ve finále o čem to je? No je to o tom, kdo dostane ty poplatky za tranzit ruského plynu do Evropy. Takže když se začal projekt Nord Stream 2, které prosazovalo Německo a Německo chtělo ruský plyn přes sever Nord Stream 1, Nord Stream 2, no tak samozřejmě křičeli Slováci. No a kdo tam sedí v té firmě, která vybírá poplatky za tranzit ruského plynu přes Slovensko k nám? Kdo lobuje za ruský plyn a vždycky lomoval? No přece nejhorší a nejskorumpovanější premiér Topolánek. On mluvil taky o tom, že je potřeba postavit South Stream, to je zase jižná větev. Takže já považuji za absurdní, aby naši vládu, která už neměla co řešit, protože v Polsku, na Slovensku, Maďarsku a v Rakousku tyto státy mají státní firmy na plyn, mají svoje rafinerie. No a komu patří tady čerpačky? Maďarům, Polákům a Rakušanům. My nemáme nic. Poděkujte ODS a poděkujte ČSSD. ČSSD prodávala uhlí za hubičku, OKD, to známe, vytunelované OKD a taky Transgas, sice za vysokou cenu, ale přece. Takže nám nezůstalo vůbec nic. A tato vláda vůbec neví, o čem mluví. Jaké je řešení? No nabídněte výkup 100% akcí ČEZu, jak to udělal Elon Musk s Twitterem. A když budete mít 100% ČEZu, potom můžete expandovat. Můžete navýšit podíl ČEZu na distribuci plynu z 20% a tak dále. Něco budete mít. Já jsem zachránil ČEPRO od privatizace. To taky lobbysti chtěli prodat. Takže za naše vlády, za naší vlády, kde já jsem seděl, jsme nikdy nic neprivatizovali. Vy jste všechno zprivatizovali. Vy teďka obvinujete naši vládu, že jsme měli něco dělat. Nemohli jsme nic dělat, protože nám už nic nepatří. A to jste poškodili naši ekonomiku, naši zemi a naše občany trvale, trvale. Banky nám taky nepatří. Takže ten vliv, a pokud my bychom byli ve vládě, bychom to udělali. Bychom zprivatizovali ČEZ, aby český stát měl 100%, aby jsme mohli pro lidi zastropovat ceny energie, tak jak to udělali Slováci. Ano, ČEPRO může zastropovat cenu nafty. Proč stále Maďarsko a Chorvatsko je za 36 korun? Protože tato vláda zkrátka nechce udělat vůbec nic pro lidi. A nejenom to, ale když nechce udělat nic v prospěch toho, aby byly nízké energie, nechce řešit ani inflaci. Takže my nejenom kritizujeme, ale dáváme jasný návod, jak to řešit. Pan premiér Fiala mě kritizoval za emisní povolenky a představte si, že teď v Evropském parlamentu europoslanec za ODS Alexander Vondra navrhnul, aby nebyly v rezervě takové množství emisních povolenek, aby to nemělo dopad na vyšší cenu. Česká vláda byla proti. Takže pan premiér kritizuje něco,
a neudělá proto, aby byla levnější elektřina u nás. Vůbec nic. Další špatná zpráva a výsledek působení této vlády je, že agentura Fitch nám zhoršila ratingový výhled Česka. Co hodnotí agentura Fitch při ratingu? HDP. Tato vláda nepokračuje v té strategii, že by se měla proinvestovat z krize, že by měla navýšit investice. Vzali v právě železnic a ministerstvu dopravy téměř 10 miliard. A tím pádem by byl vyšší HDP. Klesa HDP. Tato vláda s inflací nedělá vůbec nic. A já si myslím, že i ten Fitch v podstatě pochopil, jak nekompetentní ministři jsou, a to má taky dopad na ten rating. Takže od roku 1997 nám poprvé zhoršuje agentura Fitch rating. To není dobrá zpráva pro naši zemi a pro naše občany, ani pro investory. Za naší vlády 2 roky covidu jsme samozřejmě museli udržet zaměstnanost a museli jsme dát lidem peníze, tak jak to dělali všichni. A za to období jsme udrželi rating, protože ty ratingové agentury věděly, že to děláme správně. Teď o rating přicházíme. Včera v neděli byly zase provládní otázky pana Moravce a samozřejmě vždycky nějaký podraz, tak tam mával nějakou fakturu za elektřinu. Prosím vás, pokud vám nějaký dodavatel elektřiny nebo plynu nebo tepla neodpustil DPH za listopad a prosinec, tak vás podvedl a napište mi to a já se tomu budu věnovat. Protože pravda je taková, že my jsme snížili DPH v listopadu a v prosinci 21% na nula a proto jsme snížili inflaci v prosinci na 5,3% a byli jsme 14. v Evropě. Taková je pravda. A teď mám tady okénko na nadace Agrofertu od paní ředitelky. Naše vláda neustále opakuje, že pomáhá cíleně a nenechá nikoho padnout. A nedávno mi paní ředitelka položila otázku, co teda myslí tím, že nenechá nikoho padnout. Že se jí zdá, že tím myslí maximálně nenechá nikoho umřít hlady. Rozhodně to ale nevypadá, že by jejím cílem bylo, aby lidé nepřicházeli kvůli vysokým cenám energií a vysoké inflaci o střechu nad hlavou, nepadali do dluhové pasti, nebo si udrželi alespoň základní životní úroveň. Mám tu hned 2 konkrétní případy z tohoto týdne. První je paní Jana. Ta žije s manželem a 3 malými dětmi v pronajatém bytě v Praze. Manžel paní Jany pracuje, ona je sice na mateřské, ale i tak si přivydělává úklidem. Nedávno jí majitel bytu oznámil, že se musí vystěhovat, protože potřebuje byt pro sebe. Rodina už nemá žádné úspory, co měli, spotřebovali na vyšší platby za energie a jídlo pro děti. Paní Jana se tedy obrátila na úřad práce, chtěla požádat o příspěvek na kauci. Úřednice jí sdělila, že žádost ani nemá podávat, na kauci nedostane, má prý požádat na nadace. Dobře slyšíte, tenhle stát odkazuje lidi v nouzi na nadace. Paní Jana zašla i na magistrát podat žádost o městský byt. Tam sice její žádost přijali, ale hned jí taky řekli, že městské byty nejsou a s přiděleným bydlení tedy nemá počítat. Když se zeptala, co má tedy dělat, řekli, že má podat žádost do azylového domu pro matky s dětmi, tam, že by jim měli přijmout, ovšem bez manžela. Toho tam ubytovat nemůžou. Takže cílená pomoc v tomhle případě vypadá tak, že slušná, plně fungující a pracující rodina přijde o střechu nad hlavou, matka a děti půjdou bydlet do azylového domu, kde ale můžou zůstat jen rok a stát si se stane bezdomovec. Jak dlouho si v této situaci udrží práci, je otázka. A pak tu máme příběh paní Blanky. Je to maminka s postižením, která pracuje v chráněné dílně, vychovává syna, který má také zdravotní omezení. Tatínek dítěte zemřel, rodina je v insolvenci, vše řádně splácí. Teď se ale zdravotní stav paní Blanky výrazně zhoršil
a jí nezbylo nic jiného, než přistoupit na snížení pracovního úvazku. Zároveň ale výrazně vzrostly náklady na bydlení. Dostala se tak do situace, kdy po zaplacení nájmu a energii nezbývá na základní živobytí. Obrátila se na úřad práce a tam jí ale řekli, že žádost ani nemá podávat, protože na pomoc nemá nárok. Neuvěřitelné. Má totiž invalidní důchod a příjem ze zaměstnání, tedy dva příjmy. Že jsou oba zasílány na účet insolvenčního správce a rodině tak zbyde nezabavitelná částka, úřad práce nezajímá. Takže takhle to vypadá v reálu, vážená vládo. Takže nadace Agrofert pochopitelně oběma těmhle rodinám a mnoha dalším pomůže, ale skutečně takhle si představuje naše vláda tu cílenou pomoc, že lidi z bezvýchodné situaci odmítne a jim nezbyde nic jiného, než se obrátit na nadace. Pan premiér Fiala navštívil německého kancléře, jednali o spolupráci a pomoci ozbrojených sil Ukrajiny. A taky velkým přáním pana premiéra je, aby Česká republika jako předsednická země pořádala nějaký summit o poválečné obnově Ukrajiny a podpoře Ukrajiny. Mě len mrzí, že pan premiér zapomněl mluvit o Gigafactory. To byl jeden z našich projektů. Boj o to, aby Česká republika získala tuhle obrovskou investici do Ústeckého kraje. Měli jsme na to vybrané místo a za to jsme bojovali, ale před volbami si šéf Volkswagenu rozmyslel rozhodnutí a já předpokládám, že teď by měla česká vláda bojovat za tuto investici, protože samozřejmě naši konkurenti nabízejí skvělé podmínky, ale pan premiér asi o tom neví, tak bych mu to rád připomněl a poprosil ho, aby se tomu věnoval a přesvědčil Volkswagen, aby tu Gigafactory investovali u nás v České republice. V sobotu jsem byl v Karlových Varech a moc jsem si to užil. A za mojí politické kariéry ve vládě jsem řešil vícero věcí, co se týče Karlových Varů. Jako ministr financí jsem zjistil, že máme nějaký hotel Thermal. Nepovedená privatizace ODS. Totálně zanedbaná investice. Tak jsme do toho nainvestovali stovky milionů. V roce 2016, kdy jsem navštívil Karlovy Vary, zjistil jsem, že je tam fantastická památka Císařské lázně. A za to jsem začal bojovat, aby jsme je rekonstruovali. V roce 2019 díky nám započala tahle investice a moc se těším, až budou hotové. No a potom tu máme dálnici. Proč někdo nepostavil dálnici do Karlových Varů? Takže tomu jsme se taky věnovali intenzivně. Za naší vlády jsme zprovoznili téměř 15 km dálnice a rozahájili 21 km dálnice. A proč jsem byl v Karlových Varech? No protože můj přítel, významný podnikatel František Piškanin, zorganizoval sbírku fantastické sochy Karla IV. Dával jsem k tomu video, když budete v Karlových Varech, navštivte tu sochu. Je to úžasné dílo a František Piškanin, velký vlastenec, udělal sbírku, já jsem na to celkem významnou částkou přispěl a mám z toho velkou radost. Takže už se těším, až jednou bude hotová dálnice a doufejme, že tato vláda ji konečně dostaví a budeme z Prahy jezdit za 50 minut na koncerty do Císařských lázní. Takže závěrem, příští pondělí 16. vyjíždím za vámi s obytňákem. Budu na Moravě a těším se, že mi napíšete a že vás navštívím a vy odvážní a stateční budeme rádi, když nás veřejně podpoříte. Takže nezoufejte, tahle vláda tam nebude věčně a bude zase líp. A já vám děkuju, že mi píšete, že za Babiše bylo líp, protože to všichni vědí a my jsme to všechno zadokumentovali a je to i v té knížce, kterou vám rád budu rozdávat, když se setkáme. Takže mějte hezký týden, je sluníčko a těšte se ze života. Já vám děkuju a těším se příště.